kozí domek. Slunce zapadá, spánek už je blíž.
si součko ukolébavku má. Spěte oči, spěte růžky, spěte všechny čtyři nožky. Sbohem, kozičky, děkuju, domečku. No jo, jasně, kozo. Prý žádný nepřítel neprojde. A teď říkám, že jí necháme dům opravit. Tak jsem to odčinila. Tahle domýšlivost se mi na té koze nelíbí. Cože? Sama budu hlídat. A vy jděte do práce, jděte. Jděte, jděte, jděte. A jak můžeme věřit staré hluché koze? Nijak. A jej, nynej, kozičko. Slunce zapadá. Tiše moje potičky. Zavírá. Spi a spi, očka zavírej. Spi, má milá, sladce usínej. Žádný kluk, nějaký divoch. Netrkejte mě, kozy, já nechtěla. Nikoho nemám, ani žádný domov. 3 dny jsem nic nejedla, ani nepila. A vaše rohy mě těsí. Odpusťte mi a nechte mě žít s vámi. Pomůžu vám. Aha, snědla s nám dům, podvedla nás a teď chceš, abychom tě tu nechali žít? Ha, pryč s tebou. Nejdřív vysprav domek, ty malá obludo, a zmiz, dokud máš kosti v celku. Jsme to vyřešili, ha? Huh?
strážnice asi chystají. Ve starých časech žili dva typy lidí. Lidé, kteří kradli, a lidé, kteří byli okrádáni. Ale žilo bylo také stvoření, které okrádalo dokonce i zloděje. Nebyl to člověk. O strašákovi. Všechen lup si nosil ve velkém pytli, se kterým chodil domů. A tam na něj čekala žena.
Pak jednoho dne šel na procházku a uslyšel zloděje, jak okrádají chudý pár. Protože pro něj ten starý pár neměl žádný užitek, odešel. Ale stařečci ho následovali. Vypadali tak vděčně. Ať přijdou, vezmu je do té nejtemnější jeskyně a odejdu. Thank you.
Podíval se na stařečky a slitoval se nad bezbranými lidmi, kteří neměli než jeden druhého. Kdysi dávno žili dva bratři. Jeden z nich, Ignác, byl bohatý a ten druhý, Kuzma, byl chudý. Měl jenom koně. Kuzma měl i tak hlavou vzhůru. Vychovával chytrou dceru. Dobré ráno. Obědvá těžko. Tatínku, nemáme žádnou mouku ani sůl. Měli bychom jít do města. Měl by si spůjčit vůz od bratra. Chyť ho, drž ho, chytni mu nohy. Ty prase! To je špatná strana, zkus druhou. Nepoučuj mě. Kam jdeš? Do města. Pro nějakou mouku a sůl. Rád bych si půjčil tvůj vůz. Mouku, sůl. Víš co? Půjdeme do města společně. Jak to myslíš společně? Můj vůz a tvůj kůň. Dobrá, pojďme. Pojďme. Pojď, drahoušku. Je tak rychle. Ale kvůli kamenu povízli. Upadla jim kolo. A tak se bratři nemohli dostat do města. Museli strávit noc v polích. Tak
takové štěstí, děkuji. Ignáci, prober se, podívej, díky bohu. Co se děje, páni? Můj voz porodil rýbátko. To myslíš vážně? Krásné je zíbě, veď? Jak je to možné? Jedna duše. Či je to vůz? Tvůj. Kde je to zíbě? Pod vozem. Takže? Tak co? Je to zíbě mého vozu. Vždy je to hříbě od koně. Povídám ti, měl ho ten vůz. Jak je to možné? Je to mé zíbě. Ne, je mé. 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 Takže... Mé. Pojďme tedy k soudu. Ha, pojďme. Ticho! Vyslechněte rozsudek! Podle zákona naší země přijatého a požehnaného moudrosti jeho veličenstva cara náš nejvyšší soud shledává, že zvíře se vždy rodí zvířeti. To znamená, že zmiňované hříbě se narodilo své matce, kobyle. Tudíž je jedině spravedlivé, že hříbě připadá jako potomek. Vozo. Proto bylo vlastnictví hříběte připsáno Ignácovi. Co to má znamenat? Lidi, co je tohle za soud? Kde má být spravedlnost? Hříbě se narodilo jeho matce kobyle. A spravedlnost, tvůj vůz a stát k čertu s ním a s carem. Cože? Víš, co se tím může za taková slova stát? Přijdeš o hlavu. Tedy, chlapci, rozhodli jsme, komu v líbě patří. Ticho. Zde je můj rozkaz, cara. Hříbe bude patřít tomu, kdo rozlouskne hádanku. Musí jít o tři hádanky. Kdo rozlouskne tři hádanky. Zde je první. Tedy. Co? Tedy... Ano, co je nejtvostší věc na světě? Co? Je ta... nejrychlejší věc na světě. O? A co je... ta nejměkčí věc na světě? Musíte mít odpověď do zítřka. Co je nejtlustší a nejrychlejší? Jireš? Jireš? Miau! Hej. Oha. Wow. Ha. Co může být nejtlustší a nejrychlejší? Oh, Pelagio, já opravdu nevím. Ráno bude moudřejší večera. Raní ptáče dál doskáče, vstávej, car čeká. Mám odpovědi na jeho hádanky. Tedy, vyřešili jste? Ano, vaše královská výsostky. Oh. Tedy odpověz. Co je nejdůležitější věcí na světě? Vaše královská výsost je prase vaší královské výsostky. Oh. A co je nejrychlejší na světě? Nejrychlejší na světě je hnědý hřebet vaší královské výsostky. Tedy, co bylo to třetí... Co je nejměkčí na světě? To je vaše královská péřová postel. Tedy, a co říkáš ty? Nejměkčí vaše výsosti je ruka. Jakkoliv je váš polštář měkký, dáváte si ruku pod hlavu. Nejrychlejší je myšlenka, tatíčku care. A, to je nápad. Může přeletět svět za okamžik. A nejtlustší je půda. Co? Tak jísně. Skutku, půda je nejtlustší.
neboť je to půda, která všem dává jídlo a pití a díky které se vše rodí. A vše na vašem stole je dar naší půdy. To jsi vymyslel ty sám? Ne, moje dcera. Jaká dcera? Taková. Tak malá. Tak chytrá. Když si myslíš, že je tak chytrá, ať sem přijde. Ale ujistí se, že nepřijede na koni. Ale ani pěšky, ani oblečená, ani nahá. A nechni se zamyslet. Ty s dárkou, ale s dárkem. Potřebujeme vrabce. Co se děje? Co je to? To je má dcera. Bylo jí řečeno, aby nepřijela ani na koni, ani pěšky, ani oblečená, ani nahá, bez daru, ale s darem. To je pro vás. S darem. Bez daru. Páni, takové malé pískle a jak přechytračila dcera. Působivé, tak malá a tak chytrá. Jsem chytrá, ale vy, tatíčku care, možná jste se taky narodili. Nevíte, kdo porodil hříbě? Hanba vám. Podívejte se na ně. Ale ne, tatíčko care, prosím, smilujte se. Tady, ven si to. Vůz plodící život. A tak vše dobře dopadlo. Hříby vrátili k Uzmovi. Soudci šli do stáji samozřejmě. Tam byli mnohem více platní. Zlo by mělo zůstat sticha, aby vše dobře fungovalo. Spravedlnost má vždy poslední slovo. Žicharka. Kdysi žili dva kováři, kocoun a vrabec. Vyráběli užitečné věci, které prodávali na trhu a žila s nimi malá roztomilá dívenka. Říkli jí Žicharka. Milovala hry a hrála by si od rána až do noci. Najednou strašidelný rozcuchaný bobák vyskočil z trouby a začal chytat zlobivé děti, aby si je oddál zpátky domů. Jdi pryč, bobáku, já nejsem zlobivá. A tak žili dlouho a šťastně až do smrti. Jednoho dne se kocour s vrabcem chystali na trh. Jsem pupák. No tak, přestaň brojčit. Budeš tu mít vše na starost. A přivezeme ti z trhu dárky. Pojď si hrát, halo, králičku, pojď si hrát, hej, Liško, pojď si hrát.
Jaká růžová holčička to žije s kocourem a vrabcem. Proč bych je nesnědla? Doufejme, že neskočí do své nory. Dobrá, to lechtá, nech mě, Liško, pust mě. Jdi pryč. Je? To je vaše dívenka, co se poflakuje kolem mostu? Je? No, dobrá tedy. Žichorko, zamkni dveře. A nepouštěj Lišku dovnitř. Nemá tu co dělat. Nemá tu co dělat. Ale zlá Lička si dala na čas a počkala, než kocour s bratcem zmizeli za kopci a běžela znovu za Žichorku. A nyní chodí Liška sem a tam pod oknem a přemýšlí, jak vylákat Žichorku ven. Kocouru s rabcem říkali, že tě nemám pouštět dovnitř. Já jen chtěla si s tebou hrát. Opravdu? Na co bychom si hráli? Mohli bychom si hrát na... Zahrajme si, jako jsi hrála s králíčkem. Zahrajme si na babu. Mm-hmm. Já budu králík a ty budeš Liška a budeš mít babu. Usekneme ti ocas, Liško. Opravdu? Opravdu! Ale já ji nepustila dovnitř, jen jsme si hráli. Žichorko, nikdy si s Liškou nehraj. Blázínku, unese tě a sní. Buď hodná, jinak si pro tebe přijde buba. Je to jasné? Tak, kde je ta Liška? Nejspíš jsme ji opravdu vylekli našimi meči. Pojďme na trhy, než skončí. Tentokrát Liška čekala, dokud kocour s bratcem nebyli opravdu daleko od domova. Aby tu holčičku neslyšeli. Kdo je to? Tady legrační králík. Proč jsi tu? Pojď si hrát, sama si chtěla. Je někde poblíž Liška? Ne, nemyslím si. Pojď si hrát, jako jsi ty hrál s Liškou. Já budu Liška a ty králík a budeš přede mnou utíkat. Utíkej, králíčku, utíkej! A já doopravdy nejsem legrační králík. Kacoure a vrabče, pomozte mi, zachraňte mě, Liška mě unesla, unesla mě. Nesníš?
Pojďme si jen hrát, třeba pečení koláče. Myslíš pápovičky? Ne, pečení koláče. Jen tu chvilku seď a já se hned vrátím. Tak jak se hraje pečení koláče? Koláč sedí na lopatě a pak se šoupne do trouby. A dál? Dál? Dál zavřeš troubu a počkáš 5 minut, než se upeče. Pojď, pust tu lopatu a stoč se do klubíčka. Jak? Nevím, jak se stočit do klubíčka. Jak? Ale no tak, páni, kdy jen budeme dnes jíst, podrž tu lopatu a já ti to ukážu. Musíš si sednout na lopatu, skrčit nohy, takhle se schoulit a přikrýt si obličej ocasem. Rozumíš? Rozumím. Koláč sedí na lopatě a jde do trouby. Troubu zavřeme a počkáme 5 minut, než se koláč upeče. Kocour s vrabcem budou brzy zpátky se sladkostmi a cukrovým. Halo, Liško, musím jít domů, hru můžeme dohrát zítra. Cukroví, sladkosti! Ale já netrefím. Jemine, pupák! Neposlechla jsem kocoura s vrabcem, hrála jsem si s Liškou. Chytne mě pupák! Liška? Vando, Liška, už si tu zas. Teď ti vyprášíme košich. Kacour s vrabcem jsou zpátky. Pupák! Já ubohá hladovějící. Co je to za život? Hrůza! Pupák šel zpátky domů, aby žil u Lišky v peci. Jak hrozný život! Jak jsem... Chudák já, hladová! Co je to za život? Šichorku, máme nějaké koláče z trhu. Jupí, sladké koláče. Honem, honem sníst koláče. Ne, pupák přišel, protože jsem si hrála s Liškou. Králík a já jsme běželi rychle a opravdu jsme běželi a Liška mě nechtěla sníst. To byla součást hry na pečení koláče, ale hru jsme nedohráli. Pupák chtěl odnést králíka do svojí trouby, kde bydlí, protože Lišky trouba je moc špinavá s velkými šváby, kteří všude běhají. Od té doby se už Liška nikdy nepokusila žicharku chytit, protože s žicharkou jsou jen samé potíže.